Ahoj, tady je Nika a přináším vám unboxing prosincového Loot Crateu. Jdeme na to! Tenhle měsíc dorazil balíček v podstatně lepším stavu než minule. Není v podstatě vůbec poškozený, akorát je tady malinká dírečka, ale jinak je to naprosto v pohodě, za což jsem ráda. Takže tentokrát by to mělo být bez jakýchkoliv problémů a hlavně si budu moct nechat i balíček, což jsem moc ráda. Že ty krabičky se budou hodit na medíku. Zajdeme to. Tričko. Od tohoto měsíce by mělo být tričko v každém balíčku, což je naprosto úžasný. A je to, co pak to máme pěkného. Je to jakýsi pixelový obrázek. Ježíši Maria, co to je? Nějaký Mars rover se sněhulákem. No prostě vánoční tričko. Ježíši Maria. To je správná uchylárna tohleto. Tak a pak tu máme, cože? Obrovskou krabičku Halo. Přiznám se, že jsem myslela, že tenhle měsíc bude Star Wars. To mě jako trošičku zklamalo. Krabička je opět parádně stylová. Tentokrát ji budu moc i používat. Tak, pak tu máme tenhle ten boží kufřík od Halo. Podíváme se, co je tady vevnitř. Se zjistím, jak se do toho dostat. A, tady. Takže první, co máme nahoře, je nášivka Galaxy Quest. Znám si, že Galaxy Quest jsem nehrála. Nevím teda konkrétně, jak moc přesný to je, nebo o co se jedná. No. Tak to máme Star Wars porušky. Z BB-8 asi to vypadá. Jole, Star Wars posekla, tak to teda. Tak jo. Tak, a asi hlavním itemem tohohle balíčku je figurka ze Star Wars a máme Han Solo, jo. Tak to je výborný. Tak to je úžasný. Já ho každopádně nebudu rozbalovat, protože nechci ho zničit, nebo tak. Je to Han Solo v jeho sněžný uniformě, takže z epizody 5. No a nakonec tady máme samozřejmě placku Loot Crate Galaxy, což je teda tento měsíc. Tenhle měsíc nebyl sice příliš bohatý, co se týče počtu věcí, každopádně tahle krabička byla nacpaná věcma, které jsou poměrně drahé, takže co se týče hodnoty krabičky, tak to byla paráda. Každopádně, některé věci z tohohle krabičky opět nevyužiju, takže je tu mám pro vás. Takže pokud se budete chtít zúčastnit a vyhrát některou z věcí, které v krabičce byla, stačí nechat komentář a být odběratelem. Takže první věc, kterou budu dávat, kterou teda může vyhrát kdokoliv, kdo jako první ji uplatní, tak je tady ten letáček, který jsem tam našla. Je to na Halo 5 na Xbox One a je to kód, který napíšu dolů do popisku. Kdo ho první využije, ten ho prostě bude mít, tak to je. A můžete tam získat Supply Requiem Pack. Nevím přesně, o co se jedná, že Halo nehraju. Každopádně myslím, že tam v tom můžete mít jak nějaký unikátní kosmetický úpravy na vaše brnění, můžete tam mít zbraň, vozidlo a nějaký takový podobný další věci. Každopádně, kód budete mít v popisku, můžete ho využít tak, že půjdete v Xbox One do Xbox Store, dáte Games a Use Code. Tam vložíte tady ten 25 místní kód a dostanete ten pack. Jak říkám, kdo ho první využije, ten ho prostě bude mít. Tak co se týče tohohle vánočního trička, já ho určitě
nebudu nosit, nevím o nikom, kdo by ho chtěl, takže pokud byste chtěli tohleto tričko, stačí nechat komentář, tričko. Jo, to by se mělo v tom v komentáři objevit, tohleto slovo, podle toho já to najdu a když tak pak vylosuju výherce, který tohle tričko dostane. Výherce budu oznamovat v příštím unboxingu. Takže máte do konce měsíce čas. My máme leden 31. Takže do 31. ledna. Takže pokud chcete tohleto Galaxy vánoční tričko, stačí napsat tričko do komentu a být odběratelem. No a druhou věcí, kterou vám tenhle měsíc dám, tak je ta nášivka Galaxy Questu. Bude se hodit třeba někomu na cosplay, nebo eventuálně jestli jste fanoušky Galaxy Questu. Já si fakt nejsem jistá, jestli je to vůbec i hra, nebo jenom film. Každopádně to má něco společného se Star Trekem, to je jediný, co vím. Takže pokud byste chtěli tuhletu nášivku, tak napište do komentu Galaxy. To mi stačí, já budu vědět, že máte o tuhletu placku, teda placku, nášivku zájem a příštím teda v unboxingu Loot Crate oznámím, jestli někdo z vás vyhrál. Tak to bude pro dnešek všechno, pokud chcete i vy odebírat svůj Loot Crate, použijte link, co je dole v popisku a budete mít $3 dolů. A jinak se uvidíme u příštího unboxingu, pokud se vám video líbilo, nechte mi like, případně nějaký pěkný komentář do dole a u příštího videa, ahoj!